Facebooče, vyhodni ten telefon, nemáš tam nikoho. Lenko, řekni nahlas, že se mnou mluvíš, ať si ten čurák utře prdel. Se mnou si nikdo utírat prdel nebude. Já se tady bavím se svojí bývalou ženou, se kterou mám 2 děti. A ty tady budeš držet. No jak mu to mám říct? On píču nemá, budeš držet píču prostě. A basta, tam mluví moje bývalá manželka. Moje bývalá žena, tam mluví se mnou. No, tak tady nevyskakuj a drž hubu, vole. No a na co? A tak si jděte ven, kurva, tak si jděte kouřit. Jdeme ven, tak vypadněte. Si jenom myslíš píču. No nic, prostě Lenko, víš co? No poslouchám tě, víš co nemám rád. Ale ona mě poslouchá, ty debile, když něčemu nerozumím. A já nechápu a nerozumím tomu, proč máš vůči mě takovou nenávist. Vždyť já jsem tě nic neudělal, já bych tě přece nikdy v životě nezabil, ani nikdy bych tě nenechal zabít. Psychologie, drž už hubu, držte už konečně hubu, vypadněte, já se s ní chci chvilku povídat. Jděte do píči, oba dva, víš čemu nerozumím? To je to, co mi trápí, víš, co mi trápí, proč mě? Ano, to chápu, no, jo, já jsem nešla do hovna, jestli myslíš, nebo takhle. Já jsem nikdy o tobě neřekl nic než jiný slovo, to není pravda, třeba že já, že jsem kurva, ježišmarja, víš a jo, víš prd, řekni, že mám hodně peněz, na peníze ti sere, to má ten její blbeček, taky dost seš mu, no nic, hele, tak to usekneme, protože já se nad jakým blbcem nebudu překřikovat. Čau, tak jo, když je to kvůli němu, tak jo, je to kvůli tobě, poněvadž ožralej nejsem sám, svěřek, že bych byla blbá, kdybych se bavila s ožralým člověkem, samozřejmě, na tom trvám do teďka furt, ale já nechci být blbá. A já chci, abys byla blbá, to taky nechci, ale ty ze mě děláš blbou, já s tebe blbou nedělám, já požralej teďko nejsem, momentálně jo, ale měj se, dobře, ty drž čumák už, já nebudu sticha, Lenko, já to musím skončit, jo, to tady musím nějak vyřešit, čau, oni se mi tady ty blbci kopou, ahoj, ahoj!